a vlastně máte ty uhlíky. Kousek toho uhlíku si vezmete, rozdrtíte ho v mojí dáte na to a on tím jako dokonce jít. A ono vám to dá, víte, co vám to dá? Ono vám to dá takovou tu chuť toho tábora. Určitě, když jako opěkáme bušty. Taky? Můžu to tady, teda tak já to tady prozradím. No nevíme. Nevíme to, fakt to nevíme. A je to právě proto, že my kdybychom to věděli, tak vám jako divákům nedáváme to, co vlastně, že jo, my nejsme herci, takže prostě bychom myslím, nedokázali tolik jako dát najevo ty emoce, takže to opravdu nevíme. Takže pokud jsme tam vlastně objevili nějaký vlastně brouky nebo něco takového a holky vlastně začaly jančet, tak to fakt nebylo hraný. Fakt jsme to nevěděli, fakt to vlastně jako my do poslední chvíle nevíme, co budeme vařit. Jo? A to je moc dobře, protože právě ty emoce dělají tu reality show vlastně tím, co ano. Je, že to je opravdové. Tak ty už nandáváš, takže my máme téměř hotovo? Můžu už nandávat? No, můžeme nandávat. Máte hlad? Na tady někdo se run away, I know that I should. But how